Evoluce je nikdy nekončící proces. Je potřeba se přizpůsobovat neustále se měnícímu prostředí a novým výzvám. Někteří tvorové ale dosáhli prakticky dokonalé formy a po celé generace se téměř nemění. Například žraloci anebo krokodýly. A zdá se, že taky Audi Q8, protože ta teďka po nějakých 4 letech přichází s faceliftem a změnilo se tu vlastně nic. Motory stejné, technika stejná, když tady sedím, tak si připadám jako ve stejném autě. Co se děje? Přešlapuje Audi jen tak nervózně na místě a čeká, kam se pohne trh? Nebo se jim Q8 povedla hned na první dobrou tak, že tady vlastně není co měnit? Prodejní čísla napovídají spíš tomu druhému, protože Audi Q8 je nejprodávanějším modelem značky u nás. Není to A4, není to Q3, je to jedno z jejich nejdražších aut. A konkurence, jako X6 nebo GLE Coupé, si nesáhnu ani na poloviční prodeje. Tak v čem je teda to její kouzlo? Byť je to individuální, tak velkou roli v jejím úspěchu jistě hraje i design. Audi Q8 měla buď to štěstí, anebo tolik smůly, že hned na první dobrou trefila home run a vlastně na ní není moc co měnit. Jak těmhle SUV coupé příliš nefandím, tak Q8 prostě vypadá skvěle. Je taková správně autoritářská a taky gigantická. Jenom pro vaši představu, tohle jsou 22 a přitom na tom vypadají jako 19. No, ale nějaký velký změny by tady byly spíš ke škodě věci a upřímně Audi nezávidím, až budou plánovat její druhou generaci, aby nevykrádali sami sebe. Jisté změny tady ale přeci jenom jsou, například nový přední i zadní nárazník, nová maska, trošku pozměněný světla, prostě taková klasika u faceliftu. Máme tady taky skutečný koncovky výfuku, jupí, a nově si můžete i zvolit světelný podpis. Nechápu, jak jsem bez toho doteď mohl žít. Máme tady taky pár nových barev, včetně téhle červené chili, která stojí 41 000 korun. A kdybych to neviděl naživo, tak bych tomu nevěřil. Ale stojí za každou jednu korunu. Aby vám takhle pěkná ale vydržela, musíte ji ochránit a proto si teď představíme partnera dnešního videa, který se přesně o tohle postará. Tím je Gardeon, odborníci na montované stavby s 30 zkušeností. Jestli chcete vlastní garáž, tak tohle jsou přesně ty borci, na který se obrátit. Každá garáž je dělaná na míru přesně vašim potřebám a hotovo máte dřív, než se vrátíte z práce. Taková stavba zabere jenom 3 až 6 hodin, navíc z toho nemáte žádný stavební odpad a výsledek je k nerozeznání od zděné garáže. Využívají se jenom ty nejkvalitnější materiály, je zateplená a ceny startují již od 125 tisíc. Maximálně bezúdržbové řešení a záruku dostanete až na 10 let. Nemusí ale nutně jít jenom o garáž. V Gardeonu vám postaví taky zahradní domek, kancelář, sklad, nebo si můžete garáž časem rozšířit, třeba o pergolu. A teď to nejlepší, když se budete stěhovat, garáž si můžete přestěhovat s sebou. Dole v popisu videa najdete odkaz, kde si můžete vytvořit vlastní řešení na míru. Pravděpodobně by bylo nejzajímavější prozkoumávat osobnost Q8 v její nejvýsostnější verzi RS Q8, která hravě překoná 600 koní. Ale za A RS Q8 nebyla k půjčení a za B asi je možná nejvhodnější vzít tu nejpopulárnější variantu a to je právě 50 TDI,
Ta má 3-litrovou dieselovou V6 o výkonu 210 kW a 600 Nm. Celý tenhle bazén krouťáku je vám dostupný už od 1750 otáček a tohle toho červeného drobečka, který váží 2,5 tuny, na stovku dostane za 6 vteřin a jenom o 9 km v hodině se nezasekne o obligátní 250. Tenhle motor se může chlubit taky 48V mild hybridní technologií, který mu pomáhá trošičku vyhladit reakce na povel plynového pedálu a taky nechává auto plachtit. A to až do 160 km v hodině a motor vypíná už někde kolem 20. Ta samotná V6 asi nikoho už dneska nepřekvapí. Tyhle motory se za dekády své služby už osvědčily jako pořádný, silný a spolehlivý pivovarský koně. Výkonově naprosto v pohodě a až si skoro troufnu říct, že do spousty situací je to víc, než budete schopni využít. Motor je takovej hutnej, poctivej, má vcelku příjemný zvuk a je ochotnej s váma začít hejbat, jak už naznačují ty výkony, od relativně nízkých otáček. A upřímně pro běžný denní soužití s Q8 je tohle naprosto fantastický. Za A, výkonu dost. Za B, tohle není a nikdy nebude vyloženě sportovní model a než nějaký šílený naotáčkovaný motor, tady radši využiju něco, co je postavený takhle kolem středu a dokáže s tím autem hýbat takhle pěkně, nenuceně. Za třetí, prostě to až tolik nežere. Já se vůbec nehlídám a nemám problém držet se někde na pomezí 9 a 10 litrů. Pravděpodobně by to šlo i míň, ale jestli vás zajímá každý deci spotřeby, tak velikánský SUVčko pravděpodobně nebude úplně to správné auto, do kterého byste se měli hnát. S 8-stupňovým automatem je spárovaný tak dobře, že ani nevíte, že to auto řadí. Hele, prostě dobrý. Jsou tady ale i věci, které bych vytkl a to byste si asi domysleli. Jsou to především zpožděné reakce na povely plynového pedálu. A to dokonce i v režimu převodovky S. Cvaknu to do S, přidávám. Teď. Prodleva. A když to cvaknu do D, do toho nejvíc plyšového nastavení, tak přidávám. Teď. V tom D, když auto necháte jenom tak klouzat po světě a chcete z ničeho nic přidat, tak se reálně připravte na prodlevu, která je větší než jedna vteřina. A především při rozjezdech nebo při předjíždění je to zatraceně nepříjemný. Nevím, co by tomuhle pomohlo. Přeci jenom u Audi nebo obecně koncernu Volkswagen se s tímhle jevem setkáváme už poměrně dlouho. U některých aut víc, u některých míň. Možná, kdyby tady byl místo mild hybridu full hybrid, což u dieselového motoru vlastně smysl technicky dohromady až tak nedává, ale trošku silnější elektrická výpomoc, která by udělala to první, by to vlastně udělalo daleko příjemnější. Protože ve chvíli, kdy se to auto dá do pohybu, tak je to opravdu příjemný. Je to jemňoučký, silný, vychovaný. Super. Jenom prostě to musíte vydržet. Podobně dramatické změny jako u exteriéru si Q8 přichystala i uvnitř. Kdybych to nevěděl, tak pravděpodobně ani nepoznám, že sedím ve faceliftu. Je tady teda pár věcí nově, třeba si můžete zvolit nové druhy obložení, například jako tady broušený hliník a do infotainmentu se dají stahovat aplikace třetích stran, například Spotify. Jinak je to ale vlastně takový ten klasický audiňácký biznis a bude tady záležet na vaší osobní preferenci. Pokud se vám tenhle strohý styl moderní kanceláře nelíbí, máte prostě smůlu. Je teda pravda, že i po letech pořád vypadá hezky čistě a uklizeně, ale uvítal bych, kdyby se dali zvolit třeba i jiné dekory, protože na můj vkus je tady až příliš klavírového laku a především ten na středové konzoli se poměrně jednoduše poškrábe. Takže když auto koupíte, v podstatě nemáte na výběr, než všechny tyhle plochy potáhnout PPF folií, pokud teda chcete, aby to i za nějaký 2-3 roky pořád vypadalo takhle hezky.
Taky bych určitě ocenil, kdyby se obě tyhle obrazovky posunuly o trochu výš, protože jsou úplně mimo zorné pole a především menu klimatizace mám u kolen, takže když si chci zapnout odvětrávání sedaček, tak úplně ztrácím přehled o tom, co se děje přede mnou. Co ale musím pochválit, tak je úhlopříčka. Je opravdu svěží, po nějaký době zase vidět něco, co nevypadá jak otevřený 15-palcový notebook. Věřte mi, že větší obrazovku v autě skutečně nikdo nepotřebuje a aspoň to tolik nehyzdí celý ráz interiéru. Jinak co se týče samotné kvality zpracování interiéru, tak hele, je to auto, který začíná nad 2 miliony a je to na něm znát. Materiály i zpracování jsou na špičkové úrovni. Jenom bych teda ocenil, kdyby se dalo sedět o trošku níž a se svojí výškou bych si nepřiplácel za sportovní sedačky, protože prostě vidíte. Jinak to tady ale plně odpovídá cenovce. Ono možná ale nejde jen o to, jaký máte motor, nebo jak si nakonfigurujete interiér. Její největší síla tkví v něčem úplně jiném. A to je zkrátka a jednoduše, jak Audi Q8 jezdí. Jestli chcete krátkou verzi, tak lépe jezdící SUV coupé, jak já tohle označení nesnáším, na trhu nenajdete. Protože veškerá konkurence, minimálně ta, co jsem měl šanci vyzkoušet, se u těchhlech coupé variant rozhodla vždycky podvozek trošku přitvrdit, aby to bylo sportovnější, že jo? Sedíte v coupéčku. A víte, přitvrzovat podvozek je to poslední, co v SUV chcete. Jenže Audi Q8 nic takového nedělá a je to prostě plyšovej medvídek, který se nad tou silnicí jenom tak vznáší a pokaždý, když do ní sednete, tak vám bude připadat, jak kdyby přes noc někdo položil úplně novej asfalt. A to i v případě, že se teďka vezeme na těch šílených loukoťákách o průměru 22 palců, který jisto jistě dělají tomu podvozku těžkou hlavu, ale nějak se tím nenechává úplně rozhodit, protože i přesto, že teďka jedeme v klasické středočeské vesničce, kde silnice pravděpodobně nebude o moc lepší než za doby Karla IV., tak to auto je prostě klidný. Neodskakuje, nemlátí, nehoupe se. Je to prostě naprosto vytříbený chování a je relativně jedno, co pod to hodíte. Skvělý na tom ale je, že aby Audi dosáhlo tohodle chování, tak nemuselo vladění podvozku jít až do nějakého měkkého, houbovitého stylu. Pořád to auto umí žehlit, ale je tady jistota. A když ho prostě hodíte do zatáčky, tak náklony karoserie jsou minimální. Ono si s tou porcí reálně dokáže skvěle poradit. A když to porovnám třeba s S6, kterou jsem měl minulý týden, tak samozřejmě ta setrvačnost vysoké karoserie i ty vyšší hmotnosti tady cítit je. Ale pořád musíte mít na paměti, že pro Kristovy rány sedíte v 5-metrovém SUVčku, který bezemně váží 2450 kg. A když si tohle cvaknete do té rovnice, tak chování je skutečně naprosto excelentní. A ono potom s tím příjemným, velice kultivovaným chováním jde ruku v ruce i ovladatelnost. Řízení je přesný, hezky navážený, úplně bez citu, ale to mě tady vůbec nedráždí. Ale cokoliv po tom autě chcete, tak ono to udělá okamžitě. Je to zkrátka velmi ochotně poslouchající auto, které asi vám nebude úplně šmakovat na okreskách, protože je tak velký, že se na ně reálně nevejde. Ale když budete na nějaký silnici, která se trošičku točí, tak nebudete vyloženě trpět. No a další bod toho, proč je Audi Q8 tak zatraceně příjemný auto, na to trávit v něm co nejvíc času, tak je odhlučnění. Tohle je nejtišší auto ve svojí kategorii. A ještě daleko za dálničním limitem. Nemáte problém s obtékajícím vzduchem. Podvozek dovnitř nepromlouvá, neslyšíte dupání těch šílených obrovských kol. Sem se prostě zavřete a to, co je venku, relativně přestává existovat. Já jsem na schvál vybral takovouhle hnusnou okresku, na který dneska mluvíme, jenom abych vypíchnul, jak zatraceně dobrý to auto je.
Audi se taky nenechalo úplně zvyklat nejmodernějšími emisními limity a dalo sem pořádný bazén místo nádrže. Je tady 85 litrů, takže s touhle Almarou ujet nějakých 1000 km není sebemenší problém. A aby jsme těch fantastických vlastností nepopsali málo, tak je tady taky ještě fakt, což pravděpodobně žádný z majitelů nikdy nezjistí, tak Audi Q8 je až nečekaně schopná v terénu. Nejenom, že je vybavená poctivým kvatrem s mezinápravovým samosvorem, ale může svoji světlou výšku měnit v rozptylu až 9 cm a v offroad režimu je 25 cm nad zemí v nejnižším bodě. Takže tohle si na bříšku hned tak neustele. A s tímhle autem už jsem jezdil v offroadu a hrozně rád bych vám ukázal, co to v terénu umí, ale můj oblíbený offroadový park se rozhodli rozhrnout a udělat z toho parkoviště. Takže než najdu nějaký novej, tak mi tohle zkrátka budete muset věřit. Ono to bude znít jako strašný klišé, ale Audi Q8 je zkrátka auto, který si absolutně nepřipouští kompromisy. Já vám něco povím. Trávit týden s autem, jako je Audi Q8, je naprosto fantastický. Co na tom ale už tak fantastický není, že o něm potom musím udělat recenzi. Tohle jsou jedny z nejtěžších testů, protože na těch autech reálně prakticky není co kritizovat. A pokud bych tady hledal nějaké chyby, tak už spadám do kategorie hnidopišství a nebo osobní preference. Ale jinak, Q8 dělá všechno, co byste od podobného auta očekávali na 110%. Reálně, pokud si budete stěžovat, že to není dost rychlý nebo mrštý, nebo že to nezastaví ze stovky na 25 metrech, tak jste zkrátka nepochopili, co je to za auto. Ve své kategorii není nic, co bych mohl říct, že by měla dělat jinak. Jediné, co si musíte určit, tak to už je na vás a rozhodnout se, jak chcete auto používat. Protože i přesto, že jsem řekl, že Audi Q8 je auto, které nedělá kompromisy, tak naopak kategorie, do které spadá, je vždycky o kompromisech. A pokud budete hledat ideální rodinné auto, tak A6 v kombiku prostě bude sloužit líp. Navíc S6, kterou jsem nedávno testoval, byla dokonce i levnější než Q8 50 TDI. No a když budete hledat takovýho toho všeuměla, který bude dělat úplně všecko, tak naopak zase Q7 bude lepší volba. Ale Q8 má v sobě takový ten nepopsatelný cool faktor, že se prostě líbí, možná víte, že ji úplně nepotřebujete, že nemá tak velký kufr, nepobere tolik lidí, není tak mrštná zatáčka, jako právě ty alternativy, ale prostě na ní něco je. A to je kolikrát daleko důležitější, než jestli na papíře vyhraje to či ono srovnání. Takže ano, třída SUV coupé je skutečně o kompromisech. Ale žádný jiný auto v této kategorii jich nedělá tak málo, jako právě Q8. Audi Q8 se tedy příliš nezměnila a hlavním důvodem je stále dobře fungující původní recept. Velké změny by tak jen ohrozily harmonii dobře sladěného celku. A pokud jste se těšili na něco odvážnějšího, budete muset počkat na druhou generaci.